Takže ještě jednou vítejte, vítám všechny, kteří nás sledují na YouTube, přes internet. Jsme moc rádi, že jste s náma a že ať už dneska tady v sále, anebo na internetu. První mýt, nebo první taková informace, o které chci dneska mluvit, které někdy věříme, nebo kterou někdy předurazňujeme a má vlastně špatný vliv na chápání toho, co je modlitba, je informace, nebo je pravda, že Bůh si udělá, co chce a na mě to až tak dalece nezáleží. Jo, jako křesťané, někdy máme takové povědomí o Bohu a říkáme, Bůh je všemohoucí a vševědoucí a řídí tento svět, nezáleží na nás, on je přece Bůh, on si udělá, co chce. On je ten, kdo rozhoduje o všem, on je stvořitel a když se nad tím zamyslíte, a je úplně jedno, jestli jsi nevěřící nebo věřící, když se nad tím zamyslíš, tak pokud připustíme existenci Boha jako stvořitele, který stvořil vesmír a stvořil tento svět a stvořil všechny věci, pokud on je Bohem, tak nějakým způsobem si může dělat, co chce a na nás až tak dalece nezáleží. A myslím si, že tam někde vzniklo takovéto učení, že my jsme malí broučci a červičci a hřišničci a já nevím, co všechno ještě. A že jednoduše Bůh nás miluje a nějak nám pomáhá, zachraňuje, ale on je Bůh, my jsme jenom prostě lidé a když on bude chtít, tak si udělá, co chce. Samozřejmě, když bychom tu pravdu rozebírali, tak si řeknete, co je na tom špatného. Jako Bůh je Bůh, může si udělat, co chce. Že pokud s tím někdo nesouhlasí, tak asi by, já nevím co, asi by to byla taková hozená rukavice Bohu, že bychom mu teďka řekli, teď si nemůžeš udělat, co chceš, protože já jsem tady. A určitě nechci, aby takovým způsobem to kazání vyznělo. Chci přečíst, nebo budu číst hodně dneska biblických textů, ale ten první, který chci přečíst, je v Matouši v 6. kapitole, kde se říká, když se modlíte, neopakujte naprázdno slova jako pohané, neboť ti se domnívají, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte proto jako oni, vždyť Bůh, váš otec ví, co potřebujete dříve, než jej poprosíte. A myslím si, že to je jediný text o modlitbě, který trochu mluví tím směrem. Z mého hlediska, můžete přemýšlet nad tím, z mého hlediska si myslím, že ten verš mluví trošku o něčem jiném, že mluví o prázdných modlitbách. Prázdné modlitby, nebo definice prázdné modlitby je pro mě to, když odříkáváte jenom modlitby. Jo, v katolické církvi, nebo možná i v jiných církvích někdy, ne všichni, ale někdy se lidé můžou dostat do toho, že odříkávají modlitby takzvaně za trest, za rozhřešení, 5 otčenášů, nebo jenom prostě, a jdu spát, ještě jsem se nepomodlil otčenáš, tak otčenáš, jen se tam napsat, posvět se tvoje jméno. Jo, odříkám to. Myslím si, že Ježíš tady mluví prostě o něčem takovém, že Ježíš tady poukazuje na to, nebuďte ti, kteří jenom prázdně mluví něco, nad čím nepřemýšlej, protože váš otec stejně ví, dřív než se ještě jdete modlit, on ví, o čem ta modlitba bude. Nicméně z toho textu, nebo ten text může podpořit nějakým způsobem takové to přemýšlení tím směrem, že Bůh přece stejně všechno ví a když všechno ví, tak máme se vůbec modlit? Protože on to ví, jo? On to ví ještě dřív, než potřebujeme, anebo pokud se nebudeme modlit, tak Bůh stejně nám může dát věci a stejně může naplnit ty naše potřeby, které jsou okolo nás. A nebo ještě jinak přemýšlíme nad tím, co je nebo není Boží vůle v našich životech. A někdy si říkáme, co když to je Boží vůle? Co když Bůh chce, abych byl nemocný a já se modlím, abych byl uzdravený? Co když Bůh chce, ať nemám toho nového Mercedesa a já se za něho modlím. Co když Bůh chce, abych, já nevím, jezdil metrem a já strašně chci mít prostě auto, nebo mluvím možná jakoby hloupé žádosti, jo, určitě v životě jsou mnohem, mnohem důležitější, ale rozumíte, co tím myslím. Abychom porozuměli to, co Bible učí o modlitbě, tak se potřebujeme podívat do Bible, co Bible skutečně mluví o modlitbě. Já bych vás chtěl vzít ke třem lidem, k Abrahamovi, k Mojžíšovi a k Jobovi. Všichni ti tři lidé se modlili
a uvidíme na jejich modlitevním životě, že ta pravda někde ještě musí být jinde. Že to nemůže být jenom o tom, že prostě Bůh je Bohem a dělá si, co chce, a my to nemůžeme ovlivnit. Protože všichni ti tři lidé, o kterých budu mluvit, tak vlastně svýma modlitbama ovlivnili svět a ovlivnili věci, které byly okolo nich. Abraham, je to napsané v Genesis 18. kapitole, pokud to někdo sledujete nebo chcete si dělat poznámky, Genesis 18, 23, 24 a pak 32, 33. Abraham přistoupil a řekl, což pak s ničemou vyhladíš i spravedlivého? Možná je uprostřed toho města 50 spravedlivých, což pak ho přece vyhladíš a neodpustíš tomu místu kvůli 50 spravedlivým? A pak pokračuje dál a mluví s Bohem. Vlastně ten příběh popisuje, když Bůh se rozhodl vyhladit Sodomu. Možná jste všichni už slyšeli to jméno Sodoma Gomora. Bylo to staré město, které žilo v hříchu, a Bůh se rozhodl, že vlastně to město celé vyhladí kvůli jeho hříchu. A Abraham jde za Bohem a říká mu, Bože, já vím, že to město je hrozné, že tam spousta hříšníků. Ale co když tam je 50 spravedlivých? Co když tam je 50, kteří žijou dobře, kteří žijou s tebou? A vlastně chce zachránit to město a smlouva s Bohem. A Bůh mu říká, když tam najdu 50, tak ustoupím od toho svého plánu. A Abraham jde dál. Mně se ten příběh hrozně líbí, jo? Protože Abraham říká, a co když tam bude jenom 40? Přece kvůli 40. A co když tam bude jenom 30? Jo, a pak končí a říká, potom řekl, ať se panovník nerozhněvá, když promluvím ještě jednou. Možná jich tam jenom 10. Odpověděl, nezničím je kvůli těm 10. Když dokončil rozhovor s Abrahamem, Hospodin odešel a Abraham se vrátil do svého domova. Ten příběh pak pokračuje dál, že vlastně pan Bůh tam nenašel ani těch 10 a vyvedl ale asi 5 lidí nebo 4 lidi, kolik vyvedl Lota, jeho rodinu, vyvedl je ven vlastně ze Sodomy a pak Sodomu zahubil. Ale teďka nechci mluvit vůbec o tom příběhu, to je jenom jakoby ilustrace, ale soustřeďme se na modlitbu. To znamená, Bůh se rozhodl, že něco udělá. A říká Abrahamovi, ten hříšný křik Sodomy a Gomory došel do nebe, a já už toho mám dost a já s tou Sodomou chci skončit. A Abraham jde za Bohem. To znamená, Boží vůle byla zničit Sodomu, Abraham jde za Bohem a říká mu, Bože, co kdybys to změnil? Začíná ho přemlouvat v podstatě. A vždycky mě zajímalo, a jednou, když budu v nebi, tak se Abrahama nebo Boha na to zeptám, vždycky mě zajímalo, jak by to dopadlo, kdyby Abraham pokračoval dál. Kdyby řekl, co když tam najdeš 5? Zatím asi 5krát mu Bůh vždycky řekl jo. A já si trochu myslím, že kdyby Abraham šel v tom dál a řekl, co když jich tam bude jenom 5? A co když tam budou jenom 3? Kdyby u těch 3 skončil, tak možná Sodoma by nikdy nedopadla tak, jak dopadla, kvůli tomu, že Abraham byl na místě přímluvce. Na místě toho, kdo se přimlouval a kdo se modlil. Podobný příběh čteme u Mojžíše. Je to Exodus 32. kapitola, já se pak ještě ke všem třem vrátím, všechny mají takový jakoby podobný text. Ten příběh v Exodu je znova z období, kdy Mojžíš vedl Izrael z Egypta do zaslíbené země a v jednom okamžiku Bohu zase došla trpělivost. Na všech těch příbězích se mi líbí, že Bůh nějakým způsobem jako kdyby jednal podobně jako my. Že je dlouho trpělivý a schovivavý, ale došla vám někdy trpělivost? Vytočili jste se někdy? Já hodněkrát. A jak když tu ty příběhy, tak mi to trochu připomíná samého sebe, anebo ještě možná jinak je to, Bůh nás stvořil ke svému obrazu. To znamená, my jsme po něm. A pan Bůh znova v tom příběhu Izrael dělal nějaké hlouposti, postavil si tam tele a obětoval mu a říkal, to je Bůh, který nás vyvedl z Egypta a uctíval ho. A Bůh říká, já toho mám dost. A říká Mojžíšovi toto. Hospodin promluvil k Mojžíšovi, jdi, sestup dolů, neboť tvůj lid, který si vyvedl z egyptské země, propadl zvrácenosti. Hospodin řekl Mojžíšovi, díval jsem se na tento lid, hle, to lid tvrdé šije, nyní mě nech, abych vzplanul hněvem proti ním a skoncoval s nimi. Tebe však učiním velkým národem.
A teď poslouchejte, co tam je napsáno dál. Mojžíš se snažil udobřit Hospodina svého Boha a řekl: Hospodine, proč splánul tvůj hněv proti tvému lidu, který si vyvedl z egyptské země velkou silou a mocnou rukou? Nevím, jestli jste byli někde v situaci, že jste někoho udobřovali. Já kdysi za mladá, když jsem si to ještě dovolil, teďka už bych to asi neměl na to kuráž, ale za mladá jsme jednou dělali takovou velkou stanovou evangelizací, na Kladně to bylo a tam v té době, to bylo v 90. letech, bylo tam spoustu Romů a spoustu skinu. A je napadlo jakoby si to rozdat v tom stánu našem. Jo? Takže se tam prostě setkali, potkali a byl tam jeden skin, který prostě šel do takového starého Roma, který vypadal, že zrovna ho propustili někde z kriminálu a začali tam po sobě řvat a já jsem se najednou ocitl mezi něma. Jo, a teďka ten slovenský starý Rom, za kterým už bylo asi spoustu věcí, najednou šahnul do kapsy, vytáhnul prostě jakový ten vreckový nožík a vytáhnul to prostě a řvali tam po sobě. Jo, a teď se shromažďovali za něma ty zástupy těch skinů na jedné straně a těch kladenských Romů na druhé straně. A já jsem říkal, chlapi, neblbněte. A takhle jsem je prostě držel a stal jsem mezi něma. Nevím, odkud se to ve mně vzalo, protože nikdy jsem nebyl žádný rváč, ale snažil všichni, kteří tam byli z toho našeho týmu, tak se za mě modlili a přimlouvali a měli hrůzu prostě v očích, jak to všechno skončí. A já jsem se snažil udobřit. Oni byli rozhněvaní na sebe, podobně jako Bůh na Izrael. A tam je řečeno, že Mojžíš jde za Bohem, za rozhněvaným Bohem. Nevím, jestli takhle dokážete chápat modlitbu, ale Mojžíš jde za rozhněvaným Bohem a říká mu: Bože, prosím tě, rozmysli si to ještě. Já tě chci prosit, abys to nedělal. Přitom Bůh dává Mojžíšovi docela férovou nabídku. On říká, zapomeneme na Abrahama, Izáka, Jakoba, zapomeneme na všechny ty věci, na všechny ty smlouvy, já to smetu teďka jedním mavnutím prostě ruky, to smetu všechno pryč, a ty budeš ten, z kterého vzejde ten lid. To znamená, já tebe, Mojžíši, rozmnožím a bude se mluvit už ne o tom, že Izrael má praotce Abrahama, ale že Izrael má praotce Mojžíše. Myslím si, že to docela i útočilo prostě na Mojžíšův charakter. Víte, Mojžíš si s Izraelem zažil spoustu nepříjemných věcí, podobně jako Bůh. Ale Mojžíš stojí teďka na tom místě, porozuměl prostě to místo, které Bůh mu určil, to místo vedoucího, který stál najednou mezi Bohem a mezi tím izraelským národem a říká: Bože, prosím tě, nedělej to. To byla jeho modlitba. Víte, co říká 14. verš? A Hospodin litoval zla, které promluvil, že učiní svému lidu. Bůh se normálně slitoval. Protože Mojžíš tam byl a řekl: Bože, nedělej to. To znamená, my tady máme rozhněvaného Boha, který chce soudit, který chce vylít svůj soud. Máme tady Mojžíše, který říká: Bože, prosím tě, nedělej to. A máme závěr toho příběhu, který říká: Bůh se rozhodl, že to neudělá. Když přemýšlíme nad tím, tak to je vyučování, které tak trochu nabourává ten mýtus, o kterém mluvím, který nabourává to, co někdy říkáme a vyučujeme v církvi, že Bůh má nějakou vůli, kterou chce naplnit a my to žádným způsobem nemůžeme změnit. Určitě v mnoha věcech Bůh si dělá na tomto světě, co chce. Ale minimálně tady máme druhý příběh, kdy vidíme, že člověk, protože mluvil s Bohem, protože vyslal nějakou modlitbu směrem k Bohu. My nevíme, jestli Mojžíš tam viděl tváři v tvář Boha, nebo si povídali nějak v duchu. Ten příběh tam toho moc nepopisuje, ale to, co vidíme a to, co tady je jasné, je, že na základě toho, že Mojžíš se modlil, tak zachránil Izrael před Božím soudem. A poslední příběh, který chci vyprávět, je příběh Joba. Job byl člověk, o kterém někdy se bojíme kázat nebo mluvit, protože je to takové všechno zmatené. Ten příběh Joba začíná tím, že jednoho dne ďábel přišel do nebe a začal si povídat s Bohem. A Bůh mu říká: viděl jsi mého služebníka Dobroslava?
jak žije na této zemi. A ďábel mu říká, jo, to, jemu se to žije. Prostě má peníze a dobré auto a hodnou manželku a to se mu to všechno prostě, se mu to všechno dělá. Ale dovol, abych mu některé z těch věcí vzal. Jo, já teďka neprorokuji nad Dobroslavem. Chraň Bůh. Ale Job prostě to zažil na vlastní kůži, tohlensto. A ďábel vlastně říká Bohu a říká, dovol, abych mu to vzal, abych na něho šáhnul. A Bůh mu přesně vymezuje, nepříteli, ďáblu, vymezuje přesně vlastně rozmezí toho, co může udělat. A říká, tak si ho vyzkoušej, já mu věřím. Vyzkoušej si ho, ale nesmíš šáhnout na jeho život. Nebudu zacházet dál do toho příběhu, jo, přišel skoro o všechno a měl nějaké hnusné vředy po celém těle, byl prostě nemocný a měl několik kamarádů, kteří ho přišli navštívit a všichni mu říkali, vykašlej se na Boha, zlořeč Bohu a zemři. Prostě podívej se, co ti Bůh udělal. A myslím si, že v takové situaci mnozí z nás bychom měli podobné kamarády, kteří by přišli a radili nám podobné věci. Ale pak celá ta kniha končí happy endem. Jo? Je to takový příběh prostě pro skoro pro Hollywood, protože všechno se najednou v té poslední kapitole obrací k dobrému. A říká se tam toto. I stalo se poté, co Hospodin k Jobovi promluvil tato slova, že řekl Elizafovi Temanskému, to byl jeden z těch přátel, kteří mu radili ty hloupé věci, proti tobě a proti oběma tvým přátelům vzplánuju můj hněv, protože jsi o mně nemluvil správně jako můj otrok Job. Nuže vezměte si 7 byčků a 7 beránů a jděte k mému otroku Jobovi, přineste za sebe zapálnou oběť a můj otrok Job se za vás bude modlit, neboť na něho jistě budu brát ohled, abych s vámi nenaložil podle vašeho bláznovství. Pán Bůh říká těm přátelům, říká, jste strašně hloupí v tom, co jste říkali o Jobovi. A hloupí v tom, co jste si mysleli o mně. Ale běžte teďka za Jobem, protože to je spravedlivý člověk, kterého určitě budu slyšet. A poproste ho, ať se modlí za vás. A když se Job za vás bude modlit, tak já s váma nenaložím podle té vaší hlouposti, ale dám vám milost. A ten příběh pak končí, že v okamžiku, kdy Job se začal modlit za ty své přátele, tak Bůh ho uzdravil a navrátil mu všechno, že měl ještě mnohem víc věcí, které prostě měl předtím. Je to krásná kniha, stojí za to, stojí za přečtení, když většina z ní jsou ty rozhovory těch přátel a Joba, ale je tam spousta moudrosti, spousta dobrých věcí, koukněte se na ten příběh. Nicméně to, co chci vzpomenout tady dneska je, že vlastně Job byl poslány, aby se modlil proto, aby Bůh znova nevylil svůj soud. Čili, že vidíme třetí příběh, kdy Bůh se rozhodl nějakým způsobem jednat, ale říká, ale pokud budou lidé, kteří se budou modlit, tak já budu jednat nějak jinak. Když se podíváme, když bychom opustili starý zákon a udělali jenom takový letmý pohled na nový zákon, nechci v tom zůstat, protože tam spousta příběhů, o kterých bychom mohli mluvit, ale když se podíváme na Ježíše, co by vzora Boha na zemi, ten, který nám přišel představit Boha na zemi, tak Ježíš neudělal nic bez toho, aby ho člověk o to poprosil. Zase to nabourává tu věc a tu myšlenku, že Bůh si dělá, co chce. A říct, Bůh si nedělá, co chce, je samozřejmě blbost, nebo vás to asi tahá nějakým způsobem za uši. Ale nemůžeme ani říct, že Bůh, jo, nemůžeme to ani obrátit, protože Ježíš vždycky jenom uzdravoval ty, kteří o to poprosili. A když mu přivedli nějakého člověka, na kterém bylo zjevné, co potřebuje, třeba slepého, tak on přijel za ním a říká, co chceš, abych ti udělal? A kdyby ten člověk mu řekl, no chtěl bych 2 kilový chleba nebo 4 housky nebo něco takového, tak možná Ježíš by mu je dal. Nevíme, jak by to dopadlo, nikdy se to nestalo. Naštěstí ti lidé vždycky mluvili o té svojí největší potřebě, ale ten slepý říká, já chci vidět. A on říká, tak prohlédni. My dneska, alespoň tady u nás v církvi, se hodně modlíme za nemocná. Chceme vidět uzdravení a tlačíme to tak nějak dopředu.
Ale přemýšlejte chvíli nad tím z jiného úhlu pohledu. Ježíš, Bůh, chodil po této zemi. Uzdravil strašně moc lidí. Ale neudělal zdravý svět. Nevyřešil prostě tu otázku nemoci. Dokonce byly města jako Nazaret, kde Ježíš přišel a je řečeno, že kvůli tomu, že lidé mu nevěřili, že to může udělat, tak tam neudělal skoro žádný zázrak. Protože nebyli ti, kteří řekli, Ježíši, udělej to. Když bych to řekl slovy toho dnešního kázání, tak tam nebyli lidé, kteří se modlili s vírou, nebo kteří žádali Boha o to, aby udělal zázrak v jejich životě, Ježíš prošel jejich městem. Bůh na zemi. Kdo z vás by si přál potkat Ježíše? Kdo z vás by si přál být u toho rozmnožování chleba, u toho, když Ježíš uzdravoval, u všech těch fantastických příběhů, které čteme v Biblii? A přesto byly tisíce a tisíce lidí, kteří zůstali nemocní, kteří zůstali nezměněni. Ježíš možná šel takhle kolem nich, jak já teďka kolem Dobroslava. Možná se jich dotykal nějakým způsobem. Protože se tlačili na něj. A jejich život to nezměnilo. Proto, že nevyslovili svoji prosbu. To znamená, ten závěr, který chci z toho udělat, je, že nějakým způsobem Pán Bůh odpovídá na naše žádosti, odpovídá na naše modlitby. A abychom porozuměli tomu, proč to tak je, tak mám pocit, že se potřebujeme vrátit ke stvoření. Že se potřebujeme vrátit k tomu, jaková je úloha člověka na této zemi. A když se k tomu vrátíme, tak v Genesis je napsáno, že Hospodin Bůh vzal člověka a umístil ho v zahradě Eden, aby ji obdělával a střežil. To znamená, mohli bychom použít takové modernější slovíčko, mohli bychom použít slovíčko správce. Že Bůh ustanovil člověka jako správce této země. Jako toho, kterému řekl, já ti to dávám na starost, já ti pronajímám tuto zemi, ona je pořád moje, ale já ti dávám do pronájmu a ty se tady teďka o ní starej. Já nevím, kdo z vás pronajímáte nějaké nemovitosti nebo pozemky nebo něco takového, ale Milan by rád, ale zatím ne. Ale přemýšlejte nad tím, že byste měli nějaký dům, který pronajmete lidem, sepíšete smlouvu, všechno bude fungovat, oni vám budou platit a vy tam pak přijdete a začnete jim do toho mluvit. A řekneš, a tady to auto nemůžeš takhle parkovat, a tady to nemůžeš dělat takhle. A tady, já jsem byl ten, kdo si tady jednou pronajímal byt. Jo? Pronajímal jsem byt, platil jsem za něho. A ta paní mi vynadala za to, že jsem si ten byt vymaloval. Přestože to ve smlouvě nebylo zakázané. Tak jsem prostě byl naštvaný na ní. Já jsem byl správce toho bytu, já jsem mi za to platil, já jsem se cítil zodpovědně za ty věci. Možná to není dokonalý příběh, možná to není dokonalé přirovnání. Protože bychom našli mnoho jakoby napětí v tom příběhu, když to přirovnávám k Bohu a nám. Ale nějakým způsobem, když čteme celou Bibli, tak Bible nám ukazuje, že Pán Bůh nám dal život, chce, ať ho žijeme tady a jednoho dne se jemu z toho života budeme zpovídat. Jednoho dne mu vydáme počet. Ale ten zbytek, těch nějakých 70-80 let, které tady žijeme, nebo někdo kratší dobu, ten život, který prožiješ na této zemi, tak je na tvoji zodpovědnosti a Bůh ti do toho nezasahuje. Bůh čeká, že ty ho pozveš a že ty ho zapojíš do toho života. Že ty se s ním nějakým způsobem prostě setkáš. Ale je na tobě, co s tím děláš. Bůh mohl tisíckrát zasáhnout do dějin tohoto světa, ale nikdy to neudělal. A proto mnoho ateistů dneska dává oprávněnou otázku a říká, pokud je Bůh Bohem, tak proč je zlo, proč jsou války, proč jsou ty věci? Všechno někde má kořen, má jádro tady v tom, o čem dneska povídám. Že Pán Bůh nás nechal žít na této zemi a řekl, když budeš žít takhle, tak to bude přinášet požehnání do tvého života a požehnání do tvých dětí a tvých vnuků a vnuku a tak dále a tak dále. Budeš vytvářet něco dobrého okolo sebe, co bude nejenom na tvém životě, ale co za tebou zůstane. Ale pak Bůh říká, když budeš jednat jinak, tak já tě prokleji a prokletí bude na tobě. A vlastně vyhubíte se sami.
To není o tom, že Bůh někoho zabíjí, že Bůh někoho trestá. Ale my sami jsme si nainstalovali do toho našeho života nějaký destruktivní program, nějaký virus hříchu, který najednou nás jako planetu začal ničit. A vlastně ta destrukce pokračuje a jde dál a dál. Naštěstí my víme, že přišel Ježíš. A Ježíš je jako antivirus. Ten nejlepší, který kdy byl vyvinutý a který existoval. A Bible říká, že když do tvého zavirovaného života si nainstaluješ Ježíše, když ho přijmeš a když ho pozveš do svého života, tak on tu destrukci zastaví a on ji obnoví. A tvůj život začne znova fungovat na jiném principu a na jiných základech. To je o Ježíši, to je o našem životě. Nicméně, my žijeme prostě dál. A dál ty víry útočí na tvůj život. Dál si pokoušený hříchem, dál se rozhoduje, že si půjdeš cestou požehnání nebo prokletí. A dál mnohokrát se budeš setkávat s tím, že se dostaneš do situace, kdy budeš vědět, že neumíš sám žít. Jo, jsou věci, které si vyřešíme sami. A každý je má prostě jiné. Někdo zvládá finance, někdo zvládá svoje zdraví, někdo zvládá, já nevím, rodinu a jiné věci. A jiní prostě ty věci prostě nezvládají. Ale každý z nás máme nějakou oblast v životě, kde najednou víme, wow, já to nedávám. Já to nedávám, já nejsem schopen prostě to zvládnout. Stále znova a znova chtěl bych jít dobrým způsobem, ale stále znova a znova vidím, jak ty víry prostě ničí můj život, jak ničí moji rodinu, jak ničí věci, které jsou okolo mě. A tam přichází okamžik, kdy ty můžeš volat k Bohu. Tam přichází okamžik pro modlitbu, kdy ty jej můžeš pozvat. Když se budete dívat na Ježíše a na jeho život na této zemi, je to jeho poslání v Lukáši ve 4. kapitole, nebudu už to číst, ale když se budete dívat na Ježíše, tak Ježíš přichází, aby opravil tento zkažený svět. Přichází, aby dal věci do pořádku. Ale dává věci do pořádku na základě toho, že ty jako správce toho tvého počítače ho požádáš o to, aby spolupracoval s tebou a dáš mu prostor. Nevím, jestli vám na počítači taky vyskakují takové ty ikonky, že potřebujete upgradeovat prostě tu svoji antivirovou databázi a podobné věci. Svým způsobem modlitba je něco takového ve tvém životě. Že ty neustále potřebuješ prostě potvrzovat ty věci. Že neustále potřebuješ říkat, Bože, já potřebuji tvoji pomoc. Já potřebuji tě zapojit do mého života. A když to nebudeš dělat, tak jednoduše on bude procházet kolem tebe. A můžeš prožít celý život, lepší nebo horší, ale prožiješ celý život bez jeho zásahu. A budeš jako ty lidé, kteří před 2000 lety žili na této zemi, kteří se možná fyzicky potkali s Ježíšem, ale nic to neudělalo v jejich životě. Možná byli nemocní, mohli být uzdraveni, zůstali dál nemocní. Byli v jiných problémech, zůstali v těch problémech a zemřeli v těch problémech a nikdy to neovlivnilo jejich život, protože nepožádali Ježíše, aby přišel, aby něco změnil, aby něco opravil. To znamená, pokud Bůh dal člověku vládu na této zemi, pak bez něj do toho světa nezasahuje. Pak bez člověka nezasahuje do tohoto světa. Rozumíte tomu? Pokud Bůh ti předal tento svět, ať ho spravuješ, ať nad ním vládneš, tak Bůh hledá ty a proto David v žalmu říká takovou velikou věc a říká, požádej mě a dám ti národy v dědictví. Bůh jiným způsobem říká, já hledám ty, kteří se začnou modlit za celé národy, za celé města, za celé rodiny. Já hledám ty, kteří řeknou, Bože, dej mi Českou republiku a já ji zachráním pro tebe. Dej mi Prahu a já ji zachráním pro tebe. Dej mi moji vesnici, dej mi moji rodinu, dej mi prostě to a to. A já to přivedu k tobě. Bůh hledá ty, kteří s ním začnou spolupracovat a ta spolupráce se jmenuje modlitba. Sám to nezvládneš, proto se potřebuješ spojit s Bohem.
Jak se můžeš spojit s Bohem tak, že ho pozveš do svého života? Takže že mu řekneš, pane Ježíši, já tě přijímám do svého života a chci žít s tebou. Chci tě nasledovat, chci, aby si pomohl vylečit ten můj zavirovaný život. A pak někde uvnitř tebe, v duchu, protože Bůh je duch a komunikuje v duchu. Nebude to fyzicky, zřejmě. Nebude to tak, že budeš vidět Ježíše. Ale někde uvnitř tebe se začne něco dít, co nebudeš umět vysvětlit, ale ty budeš vědět, že žiješ s někým jiným. Zapoj jej, druhá věc, zapoj jej skrze modlitbu do dění okolo tebe. Sám si stále slabý a bezmocný, ale popros jej o zmocnění. A proto celý nový zákon by se dal zhrnout do verše, který je napsaný v Matouši 9:38. Žádejte a bude vám dáno. Hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. A nebo na jiném místě říká Ježíš, proste tedy panažně, aby poslal dělníky na svou žeň. Stále znova a znova to vidíme v novém zákoně, že Ježíš o tom učil a mluvil a říká, Bůh nic nedělá bez toho, aby našel člověka, který o to začne žádat. Říkal, můžete to mít, ale žádejte, proste. Proč? Přesto, že se někdy modlíme, nevidíme změnu hned a někdy dokonce ji nevidíme nikdy. To je možná další celá velká kapitola, kterou bychom mohli probírat zvlášť, ale velmi rychle, protože už budeme končit, ale velmi rychle, 4 jednoduché body, kterým věřím a možná bychom našli mnohem víc. Proč někdy některé modlitby nejsou vyslyšené? Na prvním místě v Jakubovi ve 4. kapitole Jakub říká, že prosíte, ale zle prosíte. To znamená někdy, přečtěte si to, někdy můžeš prosit, ale prosíš pro svoje vlastní naplnění žádosti. O tom tam Jakub píše. Jakub říká, někdy jednoduše nedostáváš, protože se modlíš hloupé modlitby. A potřebujeme rozumět tomu, že když se modlíme, tak se potřebujeme modlit ve shodě s Boží vůli. A o tom je zase celé vyučování nového zákona. Druhá věc, proč někdy nevidíme hned věci, je duchovní boj. My víme, že nejsme tady jenom my a Bůh, ale je tady náš nepřítel, který zabraňuje tomu, aby jsme přijali věci, které máme přijmout. A tak, jak Bůh respektuje nás jako lidi, tak Bůh respektuje nepřítele. Bůh porazil ďábla a v podstatě už v ráji ho mohl zatratit, ale spolu s ním by zatratil celé lidstvo a celou zemi. Ale Bůh ho respektuje a respektuje to území, které mu dal, nebo které on dneska skrze lidi ovládá. A proto někdy to zabere čas, dokud my některou z těch věcí nevybojujeme a nezměníme. Když se budete dívat do dění církve, tak bychom mohli nakreslit takovou křivku hodně dolů a pak někde od reformace, kdy se to zpátky vrací prostě k Bibli. A celá reformace nebo celé dějiny církve jsou o odpadnutí a o navratu zpátky k Bohu. A já věřím, že mnohé věci, které my ještě dneska fyzicky nevidíme, souvisí s tím, co církev v dějinách dělala. Protože stejně tak, jako člověk je zodpovědný za to, co dělal, stejně tak církev vytvořila obrovské prokletí, které nese na sobě díky tomu, co je v dějinách církve. A je mnoho věcí, za které se musíme stydět a omlouvat a já nevím, jak to jinak říct, co církev dělala. Díky Bohu za to, že dneska jsme jinde, ale my potřebujeme vydržet na té cestě reformace. Si představte, že by Hus nebo Luther nebo mnozí prostě jiní lidé, že by se na to vykašlali. A by řekli, to je příliš těžké a kašlem na to, necháme to tak. Nikdy by se nic nezměnilo. Oni se modlili, oni snili. Když nejvíc to jde vidět na Komenském, Komenský byl vizionář a viděl věci, viděl Boží království, psal o něm. Ale pak umírá a říká, žádnou z těch věcí se mi nepodařilo naplnit. Ale díky tomu, že tady byl, tak posunul církev zase dál. A já věřím, že díky tomu, že tady jste vy a že zapasíte, že se modlíte, že chcete vidět věci, tak posouváte znova církev dál. A některé věci nevidíme ještě tak, jak jsou popsané v Biblii, ale jdeme tím správným směrem.
Myslím si, že zrovna to je oblast uzdravení a zázraku. Nevidíme jich ještě tolik, kolik bychom si jich přáli vidět. Nevidíme to, co je popsáno ve Skutcích, ale věříme tomu, že to je Boží království. A já nevím, kolik toho uvidím ve svém životě, ale i kdybych toho neuviděl příliš mnoho víc, tak stejně půjdu stejným směrem, protože věřím, že vytvářím něco pro další generace. Tím, že mluvím, nebojte se snít o velkých věcech, nebojte se snít o zázracích, nebojte se snít o stejné církvi, která je popsaná ve Skutcích apoštolských. To znamená, je nepřítel, který má kontrolu nad mnoha věcma. Je nepřítel, který má kontrolu nad národy, nad městy. Je mu dána autorita, protože lidé mu tu autoritu předali. A on kontroluje věci a proto my mnoho věcí ještě nevidíme fyzicky. Ale skrze modlitbu vedeme duchovní boj a vlastně prosazujeme Boží království tady na zemi. Další věc, která je s tím spojená, třetí, je víra na zemi. Pokud budeme studovat, co víra způsobovala, tak víra vlastně vždycky nějakým způsobem pohla Bohem. A my se potřebujeme naučit modlit se s vírou. Bůh pracuje s vírou. Jo, to je čtvrtá věc, o které jsem chtěl mluvit. To znamená, když bychom to zhrli a ukončili, tak Bible nás učí o tom, že máme prosit a bude nám dáno. Když se podíváte na tu vdovu a soudce, tak je to tam jasně a krásně ukázáno. Je to podobenství, které Ježíš vyprávěl, že říkal, že ta vdova dostala proto, že naléhala a stále prosila. To slovíčko proste a dostanete, ten doslovný překlad říká proste a buďte prosici. To znamená, to není jen tak, že já řeknu, Dobrosláve, nedal bys mi náhodou tvůj mobil? A Dobrosláv řekne ne. A já řeknu, dobře, myslel jsem si to, jo? A jdu pryč od toho. Ale že já budu tak dlouho naléhat na něj, až ho prostě s něj dostanu. To je prostě to slovo, které tam říká. Proste a buďte naléhaví, buďte prosici, buďte prostě těma. Jo, my mnohokrát řekneme, Pane Bože, jsem nemocný, Pane Bože, tohle z toho, Pane Bože, změň moji rodinu, uzdrav moje město a tam se zastavíme a řekneme, Bůh to asi nechce. Ta rakovina zůstala, tam to zůstalo, prostě chřipku mám dál, tam ty věci mám dál. Rodina se mi rozpadla, nebo já nevím, cokoliv. Prostě vememe ten fakt a žijeme s ním. Ale my se potřebujeme naučit být těma, kteří půjdou a budou bojovat na modlitbě. Kteří řeknou, my půjdeme a raději zemřu ve víře. Ve víře v to, že Bůh dělá zázraky, než abych přestal věřit tomu, že Bůh zázraky dělá. A díky tomu, že mnozí z vás věříte v zázraky a modlíte se za nadpřirozené věci a za nemožné věci, tak je vidíme okolo sebe. Víte, kdysi modlitba za uzdravení byla nemožná. Lidé neměli to poznání, které my máme. A proto jediné, co jim zbývalo, bylo chodit k doktorům. Stejně tak kdysi lidé neměli poznání toho, že se můžou modlit v jazycích nebo fungovat v jiných duchovních darech. A proto je neměli. Ale s poznáním vlastně přicházelo to, že lidé začali se modlit a říkat, Pane Bože, dej mi to, já to chci, já usiluji o to. Já si pamatuju generaci mých rodičů, kteří hodiny trávili na modlitbách tím, že volali a říkali, Bože, dej nám víc duchovních darů. A Bůh jim začal dávat. Ale někteří se modlili desítky let, než se začali modlit v jazycích. Než začali prorokovat, než začali používat jiné duchovní dary. Pro nás, v naší generaci, duchovní dary jsou většinou takhle. Se pomodlíme a Jarda se modlí v čínštině a já nevím v čem všem. Jo? Prostě je to, plyne to, jde to, protože nebe v té oblasti je otevřené nad náma. Přebyly generace lidí, kteří v tom šli, kteří vyučovali, kazali, modlili se, stáli o to. A já věřím, že stejným způsobem my jsme generace, která něco otvírá. Něco otvírá. Mnohé věci vidíme, mnohé jsou ještě před náma zavřené, ale potřebujeme vytrvat až do konce. O tom je modlitba. Znamená, Bůh si může udělat, co chce, ale on se dobrovolně omezil samého sebe proto, aby mohl spolupracovat s tebou, aby mohl spolupracovat se mnou. A on čeká na to, když ze země budou znít k němu modlitby. Přátelé, modlete se za vás. Modlete se za vaše rodiny. Modlete se za města.
Modlete se za národy. Díky Bohu za to, že máme lidi jako Petr s Evou, kteří se vydali a zasvětili svůj život celému národu. A modli se za Slovinsko, aby jednoho dne bylo celé zachráněné a spasené. A stejným způsobem věřím, že Pán Bůh povolává další a další lidi, kteří se vydávají samého sebe pro města a pro národy. A to je vize naší církve. Proměnění lidé, kteří mění města a národy. Buďte těma, kteří změní svoje okolí skrze modlitbu. Modlitba je obrovská zbraň. Díky moc, omlouvám se za to, že jsme to přetahli. Ať vám Pán Bůh požehná a máme mnoho zborových modlitebních setkání. Vy sami se můžete modlit. Studujte tento měsíc modlitbu spolu s náma. Zvu vás do toho. Díky, ať vám Pán Bůh požehná.